Čus lidi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tady mám hosta. Je to Pop 789 a hrajeme tu hru Drakensang Online. Tak můžeme jít. Bože, jdeme se ho zabít. Jo, běží mi to. Já tu nebojuju. Zabijeme si jednoho bosíčka a splnil by jsem pár úkolů. Možná i dva. Jedno z bažin tam je. Tak co by jsem tak k tomu říkal? Takže rozhodně se omlouvám za tu ozvěnu tam vzadu. Mám pak klíče? Sakra. Tak mezi tím, co si ty jakoby tady nebyl, tak já jsem se docela snajkspil, no. 17. level. Tak se porteme se do města, opravíme si zbor a tak dále. Zbroj a tak dále. Omlouvám se lidi, že to jde tak moc plynule. To je nejspíš kvůli těm lidem tady. Devátý. Ale může to rozhodně někdo napsat, jestli tady jdou věci. Jdu si trošku hrát s diamantama. No to víš, trošku když jsem hrál, tak jsem prostě, nevím, ale prostě jsem si hrál a mám 2 diamanty, jeden modrej a jeden červený. A jdu si ještě uložit nějaký maso od divokých těch, aby jsem ho neměl sebe. Jo. Hodilo by se VIPčka. Já bych tam šel do divokého lesa.
Já bych šel k takovýmu jelenovi, tak jdi za mnou, když tak. To za mnou zabijají. Hele, potřebuju se nad 100 monster. Denní úkol. A maso. Masox. Tak dejte mi to maso. A hodnej. Potřebuji ještě získat 20 maca. Proč? Rozhodně napište do popisku, jak byste chtěli mít velký ty videa. Tři hajzly jednou ranou, ty vole. Se koukne, jak dlouho mám to běží. 11 minut. No. No tak snad dojdeme až k tomu bosíkovi, aby jsme ho mohli zabít a potom to ukončíme. Je to... Myslím, že ten bosík je tam, kam jdeme, když tak zajdeme ještě... Jo. Tak. 19. Ty by měl být boss, myslím. No, tak to je soubažení lidi, ale vím, kde je boss. A není vůbec slabý, ale není to vůbec taky špatný. Myslím, že já jsem z něho dostal právě ty ramena. Já bych ti dal nějakou esenci za mnou, ale nevím, jak to dát. Já mám totiž nějakých skoro 10 000 esence. Hele, budeme je obíhat, jo. Pro mě vlku, ty potřebuji zabíjet na kosti. Ty vlci jsou otravný. Fakt jako, ale. Promiňte vlci, ale. Proč za námi chodíte? Proč? Já vlastně ani ty divoký vlky nemám vůbec ani u toho čaroděje. Protože mě to prostě nebaví, no. Jo, to je ten bossík, kterýho jsem hledal, srnce. Ježiši, kde jsi zase?
To se ti nedivím, mě taky. Sakra, on tam je nějaký pyromechanik. Jak chci tebe? Tak až tady to zabijíme, tak to asi vypneme. Jestli přežijeme. Tak. Jdeme. Čum sem. Tak. Takže čus, doufám, že se vám video líbilo. A příště bude podle toho, jestli chcete kouzelníka, nebo aby jsem si udělal nový účet. Jo, to se ještě zabijeme. Tak my tady zabijeme ještě tohle srnce, aby vám z toho něco spadne. Hele, budeme se ho tady expit. Jo. Takže čus a u dalšího videa. A doufám, že se vám tohle video líbilo. A čus.